Ahoj lidi, zdravím vás u mého dalšího videa. Po dlouhé době jsme nenatáčeli. 4 roky, 5 let. 4-5 let, no, jsem byla hrozně líná, jsem nemohla. Teď jsem i nachcípaná, takže taky bomba. A já jsem vždycky mohla, takže to je vůbec super. Já jsem tady jinak společně s Danem 111, čau. Čau, nazdar lidi do prdele. A dneska jsme si pro vás připravili takový, Nazdar kedlubny. jenom jako video, Prostě, že se bude natáčet. že se bude natáčet. Možná jako je to jednou za měsíc něco vyjde, možná jednou za 2, ale se neví. Se ještě neví prostě, jak budeme moct, jak budeme nemocní, jak nebudeme. Uvidíme. To se to seká, vole. Tak jako si mobil, co se dá dělat. Tak, To je jedno. Takže ukážeme, dáme si tady takový house tour, protože... uděláme si house tour je můj Dana baráček. 111. Toto je můj baráček, kde máte nádherné dveře, obětoval jsem k tomu 3 stromy. Tak pojďte ke mně, pojďte dále. Ty se vysekla, to není možný. Takže zde je můj taková moje soška. Takovej trošku, jakože když mi tady sem přijde, to je jako můj hromoskop. Já mám 2 pece, v nich nevypíká, že jsme to stavili narychlo, zde v čase taky je hovno. Jo, úplně nic. Úplně nic, tady má asi gauč, To je takový můj gauč, tady mám tady spinka tady spinkám, takhle z téhle... a tady má takhle, že se pouští jakoby... Tak se tady pustíme něco, co tady dáte. Tady. A počkej, ještě dám a teďka... Dobrý díl. No, ještě se vrhneme na můj barák. Tak já teď V rychlosti. jdu rychle vypnout. Tady máme takovej potůček, Jsem tady, kamenej. co já tady postavil, protože prostě... Tady je moje malá farma, kde mám jakoby 2 dýně a... Co je to? To je seno asi, nevím. No, prostě... Tohle je můj barák, jo? Tak já tady otevřu, sice jsem tady ani já nebyl, takže... Pojďte se pojít, pojďme nahlídnout. Ty máš Tak. zatáhlý žaluzie, jo? Mám zatáhlý, ano. No, to je dobře, aby se Tady ti mám sem nikdo nekoukal, víš? Kovadlinu, Paráda. tady mám takhle jakoby kuchyň takovou, menší, aby se neřeklo. A když se vrhneme nahoru, tak tady je můj nádherný pokoj. Ty vole, dobrý armor. Tady mám Cením. full armor, diamant, diamant. tam mám diamant. Vrať mi ho ty kriple! Je tam 64, jo, nechci říkat. Máš je trošku víc. Já... Tady máš knihy, já jsem zase... Tady mám knihy, tyhle ty trochu nic nemám. Tam mám jenom jako... Jo, ostrost. Co je, protection? Nevím, je mi to je, no tady máš knihovní, nic nemáš. Tam nic co není je? a jinak mám tady 2 postavy, nevím proč mám tady 2 postavy, to je jedno. Jakože, prostě, víte co, Velkou je to postavu. taková kravinka, no. No, jako tohle to se bude připravovat na věznici. A školu vlastně Kolik to bylo? zároveň, no věznici 3, až, protože, že jo, my máme 2 díly. První byl taky v Minecraftu a druhý... chybí kousek baráku. Ne, to je kvůli, to je takový easter egg. Takže vlastně první díl byl v Minecraftu, druhý byl v realitě, to znamená, že 3. díl bude taky v Minecraftu. A I 4. když jsme taky to v realitě. původně jsme to chtěli jako v Robloxu, ale zase nevíme jako v jaký hře. Protože jako v jailbreaku tam by to nebylo úplně dobrý, protože tam bychom to Jožika moc chytat nemohli, protože už by byl prostě chytlej. A vlastně jako v Brookhavenu tam bude hrozně moc lidí jako na VIP server. Hlavně jako nikdo z nás nemá. Já mám, že jo, ale už prošly 4 roky, jo. ne, to ne, není prošlý, jo, fakt mám. To je dobře. Ale prostě tam až... Bylo by to hodně na hovno, protože je to hrozně malý. No, je to malá věznice vlastně. Takže mi to je fakt jako prostě nějaký trošku jail, tady někde tamhle možná. Tam máme nádherný romantický zápas slunce, ale je to takový na nic, no. Prostě ještě budeme nějak rozmýšlet, to je prostě random místo, co Emma vybrala. Ale jako to pěkný, tak tady ještě postavím asi Jožikovi nějaký baráček malý, no nebude moc
potřeba, vlastně uděláme tady i školu v Minecraftu, jako bych chtěl, pak bych udělal takový i vláčky, víš co, aby jsme tady mohli třeba putovat po světě, víš co, třeba by tam byl někde nákupní centrum. Oblečení, chápeš, prostě na nákup, aby se tam měl chleba, víš co, aby tam byl Jasně, no, právě. No víš co, protože jako tady vlastně, kde jsme byli takhle, tak to je jako moc si tady to by si lidi neužili, že? Takže, No právě. takže jako, tady máš, kdyby něco kdyby sjela, tady máš další semínka sena, co ti budu hodit určitě. Tady máme lamu, jo, od Wandering Trail. Je takové podobné. Ještě ten můj baráček třeba není zase tak dostaven, že to nemáme ani světla. Jeli jsme to 15 minut narychlo, protože vlastně už bychom oba dva měli. Já hlavně potřebuju, že jo, protože pojedu na intro v 6:55, tak abych se ještě doma dopřipravila, že jo, vzala si jídlo a tak. No, protože že jo, jakoby tady Emma už jezdí jinam, já jsem pořád tady. Já už jsem vlastně na učňáku, je mi 17 už. To si neuvěříte, co, protože s ním vole, když mi je 12. 12 Ne. jsem měla podobně, no. No, podobně, Ale já jsem no. měla takhle nějak, jo. Ne, ty jsi měla úplně rastabilé. A Jožikovi bylo 5. Mě bylo 8. To bylo rastabilé, kámo. Ale teď? No, teďka je mu 10, vole, 5 let. 5 let? Já chcípám. Chcípám taky. Takže prostě lidi, já se tady takhle nádherně otáčím, jo, se úplně jako... Takže Sekaž se, vole. to je normální. Takže prostě... to bylo takzvaně navzájem. Bude nesu, mám tady ten... Já ti dám přes ty, vole. Au, ty kriple. Dobrý, takže, lidi, asi bych to tady ukončil, protože my to nechceme jako video nějak moc dlouhý, jelikož prostě to je tam takový jakoby house tour a zároveň, abyste viděli, co se v následujících jako to na dnech, týdnech může stát. Já taky budu asi na Emmy kanálu, budu posílat nějaký videa, třeba vám tam něco natočím, jako on tak jako se mnou. Ona je s Jožikem, ale on chce hrát hlavně Roblox, jako ty No Rivals a tyhle ty hry. Což já tam budu třeba hrát něco, nevím, prostě nějakou kravinku, tam zase najdu nějaký, vole, že prostě musíš třeba pádlovat do konce, nebo obíčko. Obíčko. Já se ještě pamatuju, jak jsme to hráli vždycky ty Autobusy. Jo, autobusy. A nebo ještě ty tramvaje. No však to bylo to samý. No, teď jo, no. A pořád, jakože ty dvě hry existují, ale ta poslední, co mě toto, no fakt, jakože tam toto dlouhé video. Takže to mělo hodinu, že jo? Ta hra už není. Oni vymazali. Už není? A víš, jak je to nasralo? Že prej bude jako update nějaký 2020, prostě rok, že bude update. Bylo To už bylo 5 let, no. No, a 5 let a nic se nestalo. Ani Nic, hovno, hovno, prostě stává se. Chtěla čas uplynul. Nic. Ne, ale ne, jasný, že Jo, Ano. Ano. Takže, no to takový na nic. To je trpast, takže to budu muset ještě vystřihnout. No. Ne, na to se vysel, tady se nám prostě naběhli rodiče, asi jako nikam nedou. A Aha, vlastně, No nic. no jako změnilo se hodně věcí, nechci jít říkat, jakoby... Jakoby hodně, no. Emma se už nejmenuje Ála, ale Lenka. Já jsem Alenka, ale jinak jsem Sušenka. Takže mi prosím říkejte Sušenko. A nebo Tak Emo. se jmenuji v Robloxu jako Cookie, na Discordu jako Sušenka, na YouTube jako Sušenka, v Minecraftu jako Sušenka, tak No se vlastně vyberte. asi by jsem být tebou si ten jako YouTube kanál přejmenoval zpátky, Ne, protože že jo, pak si tě ty lidi úplně moc nenajdou. Já se vlastně najdou. najdou si tě. Najdou. Jo, tak to je dobrý, já mám, že mám tak říš, mám od tebe odběr na tom Máš. na tom, no, ale já mám, že jo, jakoby nový účet, protože mě ten první, na kterým jsem měl ten YouTube kanál, tak my ho jsme vzali. Jo. No nic, tak Doufíme, že hitneme 100 odběratelů pro další video 1 like. No, protože ho tam dám já, takže další video bude. takže určitě dejte like, odběr, Zvoneček, zvoneček, ať nejste protože blbeček. nejsi blbeček. Au, to vole. Jestli bylo tak nějaký Nevím, tak to bylo. Obě zvoneček a nejste blbeček. Já nevím. Co to bylo? No nic, Takže tak lidi, nazdar. čau.